která odrůda je vhodná pro pěstování ve vyšších polohách, která má tu nejlepší chuť, za druhé Sonáta. A v každé kategorii vám ukáži vítěze této kategorie. Za šesté krása. A jakou jednu odrůdu bych vybrala ze všech těch, které pěstuji? Ahoj kamarádi, vítejte u dnešního videa. Máme tu podzim a to je ten nejvhodnější čas pro pořízení nových jahodníků. Kterou odrůdu si ale máte v té velké záplavě odrůd vybrat? Která odrůda je vhodná pro pěstování ve vyšších polohách a která je odolná vůči chorobám? Která má tu nejlepší chuť, výnos a která vám bude plodit i v září? V dnešním videu vám představím své odrůdy, které jsem si pečlivě vybírala. V krátkosti vám představím každou z těchto odrůd, ukážu a ochutnám jednotlivé plody a nakonec porovnám z několika hledisek a z vlastního pohledu vyberu vítěze každé kategorie. Za prvé Korona. Korona je velmi plodná poloraná odrůda. Plody začínají zrát od června a mají vícero využití. Jedná se o silnou a odolnou odrůdu jahodníku. V Německu patří mezi jednu z nejoblíbenějších mezi zahrádkáři a také pro samosběr. Odrůda velmi bujně roste, i když poněkud zdravě, tak se na podzim objevují tzv. Skvrnité listy. Můžete se podívat, jak to vypadá tady u mě. Dobře roste i na horších půdách, je odolná proti mrazu a velmi úspěšně ji můžeme pěstovat také ve vyšších polohách. Takhle vypadá plod Korony. Je lesklý, malinko měkčí, krásně červený, šťavnatý a sladký. Prostě vypadá takto. Za druhé Sonáta. Sonáta je novější poloraná odrůda. Plody začínají zrát v květnu až červnu. Jedná se o velmi rezistentní odrůdu, což znamená, že je odolná proti různým chorobám, kterými jahodníky běžně trpí. Také je velmi vhodná pro pěstování ve vyšších polohách. Plod Sonáty vypadá takto. Krásně červená, velká, mohutná jahoda. Je šťavnatá. A opravdu má takovou velmi zvláštní, aromatickou a příjemnou chuť. Za třetí Aromas. Aromas je má jediná odrůda, která je stále plodící. To znamená, že první várku plodu sklízíte už v červnu a druhou várku potom v srpnu. Není výjimkou, že plody od tohoto stále plodícího jahodníku sklízíme i v září a v říjnu. Jedná se o velice plodnou odrůdu, která je odolná proti plísni šedé. Celkový zdravotní stav rostlin bývá výborný. Plod odrůdy Aromas vypadá takto. Krásně červený, pevnější, šťavnatý a sladký bych řekla tak akorát. Like a odběr. Nezapomeňte mi dát like. A také pokud máte rádi tento typ videí, tak také odběr. Protože moje videa vycházejí pravidelně a to minimálně jednou týdně vždy v pátek. A pokud nechcete, aby vám tato videa utekla, tak právě k tomu slouží ten odběr toho kanálu a také zvoneček. Děkuji moc a jdeme na další odrůdu. Za čtvrté Symfony. Symfony je pozdní odrůda a plody dozrávají od července. Poskytuje vysoké a pravidelné úrody, je vhodná do všech pěstitelských oblastí a má vysokou odolnost vůči houbovým chorobám. Také je velmi odolná vůči mrazu. Plod Symfony vypadá takto. Krásně tmavě červený, hodně pevný. Chuť je méně sladká, méně šťavnatá, ale hodně aromatická. Za páté Vimaxima. Vimaxima patří mezi pozdní odrůdy s vysokou výnosností. Odrůda je nenáročná na pěstování i na půdu, je velmi odolná vůči nemocem a také vůči mrazu. Plod Vimaxima vypadá takto. Krásně červená barva, pevnější struktura. Chuť je méně sladká, méně výrazná. Ale přesto cítíte tu chuť jahod.
Jak jste mohli vidět, tak jsem si pro pěstování na své zahradě pečlivě vybírala odrůdy, a to z několika hledisek. Bylo pro mě důležité, aby všechny odrůdy se daly pěstovat ve vyšších polohách, to znamená, že všechny mé odrůdy zde pěstované jsou velmi dobře mrazuvzdorné. Dále, aby byly odolné vůči chorobám, co nejvíce to jen bylo možné. A úplně nejdůležitějším kritériem pro mě bylo, aby společně plodily po co nejdelší období. Sklízím tedy od května do září až října. A jak vybrat tu nejvhodnější odrůdu ze všech? Vytvořila jsem několik kategorií, které pro mě osobně jsou třeba důležité, a v každé kategorii vám ukážu vítěze této kategorie. Je to můj osobní názor, neříkám tím, že byste třeba vy nezvolili jiného vítěze, toto je prostě opravdu z mého pohledu. Za prvé, chuť plodů. Z mého pohledu jsou určitě rané odrůdy chutnější než ty pozdní nebo stále plodící a jasným vítězem je pro mě zde odrůda Korona. Za druhé, velikost plodů. Tady je jednoznačným vítězem Vimaxima. Větší jahody jsem totiž v životě nevypěstovala. My jim říkáme jahody z Černobylu, protože opravdu se občas objeví plod, který je, řekla bych, tak velký, jako kdyby se do něj schovaly 4 průměrné jahody. Za třetí, zavařování. Na zavařování se mi osvědčila odrůda Symfony, která má menší a pevnější plody. Za čtvrté, knedlíky. Podle doby, kdy si ty knedlíky připravujeme během roku, tak jsou to postupně raná Sonáta a pozdní Vimaxima. Za páté, skladovatelnost a výdrž po utržení. Tady jsou vítězy obě ty pozdní odrůdy, a to Vimaxima a Symfony. Vydrží totiž nejenom déle v lednici po utržení v míse, ale zároveň na keříčcích, kde nepodléhají tak rychle plísni. Za šesté, krása. Tím myslím jahodu, do které se chcete zakousnout už jenom, když se na ní podíváte. A sem bych zařadila jako vítěze určitě Sonátu. Ta má krásné, lesklé, velké a pevné plody. A poslední, za sedmé, na přímý konzum. Mám ráda všechny odrůdy, protože jsem vděčná i za to, že je můžu mít třeba v tom září, ale mezi nejchutnější patří určitě ty ranější odrůdy, a to je Korona a Sonáta. Určitě bych našla i další kritéria, ale věřím, že jsem vybrala ta základní, která by vám mohla ulehčit výběr vhodné odrůdy právě pro vás. A jakou jednu odrůdu bych vybrala ze všech těch, které pěstuji? Jakého jednoho vítěze, toho nejlepšího, tu nejlepší odrůdu, kterou můžete pěstovat? Odpověď je žádnou. Ano, je to tak, nedokážu si vybrat jednu jedinou odrůdu, kterou bych vybrala a ostatní bych neměla, protože každá z nich má své velké plus a díky jejich kombinaci můžu jahody sklízet na svém záhoně od jara až do podzimu, protože je tak moc miluju, že jsem strašně ráda, že je opravdu můžu sklízet po celý rok. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte mi prosím ten like a odběr, o který jsem vás už prosila, a napište mi do komentáře vaší top odrůdu a proč ji pěstujete. Já vám moc děkuju, všechny komentáře si moc ráda přečtu a pokud mi dáte nějakou otázku, pokud budu vědět, tak vám na ní také odpovím. Mějte se krásně, ahoj!